Urodziłem się w willowej dzielnicy, a tam za stłuczenie byle deserowego talerzyka dostawało się po pupie, więc musiałem być naprawdę grzeczny, ale dość tego. Teraz chcę zrobić coś naprawdę złego. Jest Poznań po 22, a ja chcę zrobić coś naprawdę złego. Wybiję młotkiem szybę w sklepie odzieżowym, wbiegnę na wystawę, zerwę dżinsy, t-shirt, kurtkę i skarpetki w rąby, a potem to wszystko na siebie odzieję. Na pewno będzie pasować, bo mam wymiary statystycznego manekina. Ladies and gentlemen, the weather tomorrow is gonna be sunny and cloudy. It's funny. No, it's not funny. It's not. Radio Poznań. Radio Poznań. Radio Poznań. Radio. Já jsem z České republiky, dobrý večer, dámy a pánové. Ano, je tu hokejové utkání, k mání je tam puk. Víme, co je puk, kotouč, mičuda, gól, známe gól? Zapadávám do další hory gólu a tohle už je gól, do kterého jsem padat neměl. To, co jsem chtěl říct, říkám a proto ti nevytýkám. Ale máme k mání, sebepoznávání, v sebevzdělávání. My, narození ve vězení, tak kdo z vás zná svět bez omezení? I ty, unavený a zraněný, mají právo na zotavení a uzdravení. Ještě nejsou ztracení, ještě nejsou zatracení a to se zatraceně cení. Máme srdce místo kamení, ví málo, jsem jen sen, víc než by se zdálo, jako tvůj stín. Ne víc ani míň, jako ty pocity, krize identity, že ty jsi já a já jsem ty a to ostatní jsou jenom banality. Jsme obětí reality. To, co vidíš, je jen odraz tebe sama. Nemá to nic společného s peklem ani nebesama. To, co vidíš, je zrcadlení, i malý činy svět dennodenně mění.